Milí posluchači, vítejte ke studiu 37. tématu s názvem Hladověj a žízni po spravedlnosti ze série Jak může člověk získat věčný život. Výchozí text nalezneme u Apoštola Jana v 7. kapitole a tam budu číst verše 37 až 39. Žízní-li kdo, ať přijde ke mně a pije, kdo věří ve mne, jak praví písmo, řeky živé vody poplynou z jeho nitra. To řekl o duchu, kterého měli přijmout ti, kteří v něho uvěřili. Dosud totiž duch svatý nebyl dán, protože Ježíš ještě nebyl oslaven. Vytřence, abych jej znal, na straně 10 se k tomu píše: Kdo ve svém srdci touží po pravdě, kdo touží po působení její síly na život a charakter, ten ji jistě získá. V Knize Myšlenky z hory Blahoslavenství na straně 20 čteme: Pán Ježíš, který zmařil sám sebe kvůli záchraně ztraceného lidstva, obdržel Ducha Svatého v plnosti. Stejnou výsadu může mít každý Kristův následovník, pokud odevzdá celé své srdce Duchu Svatému, aby v něm přebýval. Sám náš pán přikázal, Efeským 5.19, nechávejte se naplnit duchem. Tento příkaz je současně příslibem jeho naplnění. Otci se zalíbilo, aby v Kristu přebývala veškerá plnost a abychom i my v něm byli úplní. Na straně 19 se dále píše. Pokud vnitru cítíte, že vám něco schází, pokud hladovíte a žízníte po spravedlnosti, je to důkaz, že Kristus působí na vaše srdce, abyste ho hledali. Prostřednictvím Ducha Svatého pro vás vykoná to, co vy sami za sebe nejste schopni vykonat. Nemusíme zahánět žízeň u mělkých kaluží. Vždyť hned nad námi se nachází nebeský pramen, z jehož bohatých zásob vody můžeme zdarma pít podle libosti. Pokud však na cestě víry vystoupíme jen o trochu výše. U Izajáše v 55. kapitole, prvním verši, se píše: Aj všichni žízniví, pojďte k vodám, i ten, kdo nemá peníze, pojďte, kupujte a jeste, pojďte, kupujte bez peněz a bez úhrady víno a mléko. Ellen White v knize Myšlenky z hory Blahoslavenství na straně 19 a 20 píše Jako potřebujeme potravu, abychom udrželi svou tělesnou sílu, tak potřebujeme Krista, chléb z nebe, aby udržoval náš duchovní život a dával nám sílu pro konání božích skutků. Jako tělo neustále přijímá potravu, která udržuje život a sílu, tak musí být lidské nitro stále spojeno s Kristem, podřizovat se mu a být na něm zcela závislé. Jako unavený poutník na poušti hledá pramen a když ho najde, uhasí svou velkou žízeň, podobně i křesťan žízní a dostává čistou vodu života, která vyvěrá z Krista. Boží slova jsou prameny života. Když hledáte tyto živé prameny, budete skrze Ducha Svatého uvedeni do společenství s Kristem. Známé pravdy se vám představí v novém světle. Texty písma vás jako záblesk světla oslní hlubším významem. Uvidíte vztah ostatních pravd k dílu vykoupení a poznáte, že vás vede Kristus, že po vašem boku je božský učitel. V knize Cesta ke Kristu na straně 88 je napsáno: Naplň celé své srdce božími výroky. Jsou živou vodou, která uhasí tvou palčivou žízeň. Jsou živým chlebem z nebe. Ježíš o tom praví. Jan 6:53: Nebudete-li jíst tělo Syna člověka a nebudete-li pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. A pak podává vysvětlení. Jan 6:63. Slova, která jsem vám pověděl já, jsou duch a jsou život. Ještě jednou si přečtěme Jan 6. kapitolu 63. verš. Duch je ten, který obživuje. Tělo nic neznamená. Slova, která jsem vám pověděl já, jsou duch a jsou život. Jitřence, abych jej znal, na straně 337 čteme: Kristus hříšnému a trpícímu světu otevřel pramen. Je slyšet hlas Božího milosrdenství. Izajáš 55.1. Pojďte všichni, kdo máte žíznivé nitro, pojďte a pijte. Na straně 172 je dále napsáno: Každý z nás musí k prameni přijít. A napít se sám za sebe. Tisíce lidí kolem nás mohou čerpat z pramene spasení, my však nebudeme osvěženi, dokud se z uzdravujícího proudu sami nenapijeme. Musíme sami spatřit krásu, světlo Božího slova a zapálit svou pochodeň u Božího oltáře, abychom mohli výjít do světa a nést slovo života jako jasnou zářící lampu. Apoštol Jan ve čtvrté kapitole 14. verši zaznamenal tato Ježíšova slova. Kdo by se však napil z vody, kterou mu dám já, nebude nikdy žíznit, ale voda, kterou mu dám, se v něm stane pramenem vody tryskající k věčnému životu. V knize Patriarchové a proroci na straně 412 čteme. V kom přebývá Kristus, ten má v sobě nevysychající studnici milosti a síly. Ježíš rozveseluje život a osvěcuje cestu všem, kdo ho opravdově hledají. Pokud člověk přijme do srdce jeho lásku, zejdou z ní dobré skutky vedoucí k věčnému životu. Je požehnáním nejen pro nitro, z něhož vyvěrá, ale živý prout tryská slovy a skutky spravedlnosti na všechny žíznící kolem. Aby je občerstvil. Boží prorok pro naši dobu v Knize svědectví pro služebníky Evangelia na straně 390 napsal: Je naší výsadou mít živého a v nás přebývajícího Spasitele. On je zdrojem do nás vložené duchovní síly. Jeho vliv tak proudí dál ve slovech a činech a osvěžuje všechny lidi v oblasti našeho vlivu a vyvolává v nich touhy a předsevzetí být silní a čistí, svatí, pokojní a radostní, což sebou nenese žádný zármutek. To je výsledek toho, že v nás přebývá spasitel. V knize Myšlenky z hory Blahoslavenství na straně 19 se píše Když se nitro člověka obrací k Bohu, Spojuje se božský prvek s lidským. Srdce toužící po Bohu může říci: Žalm 62:6. Jen se stiš před Bohem má duše. Vždyť od něj je má naděje. V časopise Znamení doby 13. ledna 1888 je napsáno: Když rozjímáme o jeho charakteru, naše srdce je přitahováno láskou. Probouzí se v nás touha stát se podobnými tomu, koho milujeme. Při pohledu na něj se měníme. Když Kristus přebývá v srdci, proměňuje se celá naše přirozenost. Vše, co znečišťuje, je z chrámu nitra vykázáno. Chtíč, nízké vášně, nečisté myšlenky, pícha, nepřiměřené pocity, pomsta, odplata, lakomství, závist to vše je zapovězeno. A co jsme dříve milovali, nyní nenávidíme, neboť se stáváme novými stvořeními v Kristu Ježíši. Kristův duch, Kristova láska obněkčuje srdce, podmaňuje nitro a pozvedá myšlenky a touhy k Bohu a nebi. V knize Myšlenky z hory Blahoslavenství na straně 20 je napsáno. Jak vám Duch Svatý bude odhalovat pravdu, uchováte si ty nejcennější poznatky a zkušenosti jako poklad a budete toužit mluvit s ostatními o potěšeních, která vám byla zjevena. Když se s nimi setkáte, podělíte se o osvěžující myšlenky týkající se charakteru nebo díla Ježíše Krista. Budete schopni předat něco nového o soucitné lásce Spasitele těm, kdo ho milují, i těm, kdo ho rádi nemají. Tímto se s vámi loučím a brzy se těším na slyšenou. Amen.